Vzpomínáte, co říkal trenér Valenta? Že zápasy rozhoduje tým. Láska, priateľstvo, nádej. Tak vás oficiálne vítam na reprezentačním srazu. To všetko im dal milovaný šport. Já jenom doufám, že tohle není sen a že se za chvíli neprobudím. V hre je však teraz viac ako kedykoľvek predtým. Tak je to pocit někomu zničit život. Zavazujeme se být druzí za neporazitelným SSR. Nebude závazek, nebude mistrovství. Já něco musíš. Historická dráma RTVS. Valenta chtěl, abych kluky trénoval já. Jenom buď vždycky fér. Fízla dělat nebudu. Nikdy. Zlatý podraz. V premiére v nedeľu o 20:30 na Jednotke.